Sanisovou z 25. protiletadlového raketového putu Strakovice, tiskového a informačního důstojníka, protože ona nás ukázkou černého jestřábu neboli stroje Black Hawk UH-60M slovenských vzdušných sil určitě velice ráda provede. Dámy a pánové, krásné sobotní odpoledne, zhruba v následujících 10 minutách budete moci udělat, nebudu se říci, legendární vrtulník UH-60 vrtulník, který se představuje zde na to, dochází se zdroje slovenských vzdušných sil. Ty vrtulníky mají od roku 2017, kdy významně modernizovali své letectvo. Samotné vrtulníky Black Hawk vyrábí americká společnost Sikorsky. Jedná se o víceúčelové vrtulníky, které mohou být využívány pro bojových operací při podpoře pozemních sil, jsou využívány pro výcvik a jsou nasazovány při využívaných katastrofách. Vrtulník UH-60 Black Hawk vstoupil do služby na konci 70. let. Americké ozbrojené síly si jej tehdy vybrali jako nástupce jiného legendárního stroje vrtulníku Bell UH-1. A tady bych si dovolila zmínit takovou zajímavost. V době, kdy Američané uvažovali o tom, jak asi vyberou vrtulník, tak zvažovali de facto dva různé typy od dvou různých společností. A vrtulník Black Hawk od firmy Sikorsky tehdy vůbec nebyl jasným favoritem, ale stal se jim poté, co v rámci testovacího letu prototyp tohoto vrtulníku spadl na zem, ale protože z velké části zůstal zachován, americké vzdušné síly si právě z toho důvodu vybrali, protože ten pád, respektive to, že vlastně po tom pádu vrtulník zůstal zachován, tak to potvrdilo to, že tento vrtulník má skutečně výbornou konstrukci. Jak už jsem říkala, bez otázky můžeme říci, že se jedná o legendární vrtulník, který má na svém kontě řadu operačních nasazení. Poprvé byl použit v roce 1983 při americké invazi do Grenady. V roce 1991 se vrtulníky Black Hawk zapojily do války zálivu. Pravděpodobně nejznámější nasazení se Black Hawky dočkaly v roce 1993, kdy se zapojili do bojů v somálském městě Mogadishu. A tato událost se do podvědomí zapsala zejména díky slavnému filmu režiséra Ridleyho Scotta s názvem Černý jestřáb se střelem. V 90. letech se Black Hawky účastnili bojů na Balkáně. V roce 2003 se podíleli na intervenci v Iráku a své uplatnění našli i během operace v Afghánistánu. A zmínit bychom měli i speciálně upravené vrtulníky Black Hawk, které byly použity americkými speciálními jednotkami při dopadení Usámy bin Ládina v roce 2011. Snad zajímavou informací pro nás je i to, že vrtulníky Black Hawk se v roce 2011 až 2019 podílel i největší český výrobce letadel Aeroworld. Tato společnost pro vrtulníky Black Hawk vyráběla a dodávala pilotní kabiny. Jinak vrtulníky Black Hawk jste mohli poměrně
No a dva vrtulníci Black Hawk pomáhali s hašením požárů i v prvních 2 měsících, 15. července do 15. září. V rámci veřejné zakázky, kterou vypsalo ministerstvo zemědělství. A jejím účelem bylo právě podpořit leteckou kasetní techniku. Vrtulníky Black Hawk, které pomáhaly s hašením požárů v rámci České republiky, vzlétaly ze 2 stanovišť, v Přerově a Mělníku, a do 90 minut od vznesení požadavku museli být na místě a museli hasit požár v daných lokalitách. Každý tento vrtulník má k dispozici je vybaven pantryvakem, do které vlastně vejde až 3000 litrů hasetní vody. Jinak zvětšení požáru policejní vrtulníky, které 400, které vstupují za záchranné Praze a Brně. Ovšem, tyto vrtulníky také vyzdělují samozřejmě pantryvakem, ovšem o menším objemu. U těchto policejních vrtulníků se do pantryvatu vejde maximálně 900 litrů hasetní vody, což je ve srovnání s tím vrtulníkem Black Hawk, který pojme až 3000 litrů vody, je střídání. No a vrtulníky Black Hawk, až z výzbroje slovenských výbušných sil nebo jiných států, se samozřejmě pravidelně zapojují do výcviku a vojenských cvičení příslušníků armády České republiky, protože sloužím u 25. protiletonového raketového pokoru ve Strakonicích, tak mi dovolte, abych připomněla, že je to poměrně nedávno, kdy i naši vojáci cvičili s těmito vrtulníky. Bylo to letos v březnu na Doupově v rámci cvičení Tobruk Arrows. Naši vojáci nacvičovali přepravu těchto vrtulníky s protiletovými systémy, které používají. No a vypadá to, že